Dneska jsou to srandy, jakože třeba půjdeme, hodíme hubu a Nikola teď toto tak se vám ukáže. Možná. Dělej. Jasně, pane bože, jdu tam vidět. Jo. Tak. A první je tady. Počkej. Prostě si lidi takhle prostě jdete. Prostě nevidíte tady. Tady přede mě. Tak jo. A já vám ukážu celý můj život, co se dneska stalo. Prostě tady vidím takový blbej, ale já jsem se ani nevšimla tady tohoto. Prostě jdu na kočkou a takhle hodím hubu. To snad není normální. A ty ze schodu. A stoupem. Nešlo to, takže jsem šla zpátky. Wow, podívala jsem se, že jede auto. Jsem čekala. A já jsem u něj takhle zakopala auto. Ty jsi svetovaná. Já vím. A teď se vám ukážu, nechci, co se jí děje. Takže, mně se skoro nic neděje. Mně se skoro děje. Že jdu. Ne, jdu jako ožralá. A potom si vrtnu kotík a spadnu jako Sabina. Ale teď jako si klidně jdu. Pane bože, Helena! Teď jdu, díval se na ní, jdu. Helena je úplně otravná, protože je hrozná. Takže, amigos, čau. A ještě totiž vám řeknu, jak se jmenuje. Jo. Heleniny Dusměše, že jo? Heleny Dasměše. Dusměše. Helena. Je taková Záporová. takže se na ní podívejte a nedávejte jí, Já jdu vůbec. nedávejte jí žádný odběry, žádný lajky. Protože ona má vši. A to ví každý. A je to velká pravda. A kdybyste se s ní bavili a byli jste s ní bufufu, taky napište do komentářů. Taky napište do komentářů, ty jsi úplně šivavka a tak. A kdyby vám napsala, že ne, kdo vám to nakecal, tak řekněte, že vám to řekla Tereza. Jaký má příjmení? Tereza Lečbichová. Lešpichová, tak jakože vám to řekla, jo. Takže děkuji a potom, když máte nějaký YouTube kanál, tak vám budeme dávat odběry, lajky a... Dislikey, komentáře. Dislajky ne. Komentáře. A prostě všechny dobré věci. Jako lajky, odběry a tak. Když nám to pro nás uděláte, nebudete jí nic dávat, bude mít 0 odběratelů, 0 lajků a bude mít hodně dislajků, prosím vás. A hrozně hnusné komentáře. Tak protože, ahoj. Čauky, protože je to kráva. Ahoj. Protože je to kráva. A píčo.